Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN-102 se věnuje řešení lineárních rovnic. Příklad první, řešte rovnici x minus 2x hranatá závorka, x plus 3x kulatá závorka, x minus 4, uzavřít závorky, rovná se 10x závorka 3 minus x. Nejdříve zjednodušíme závorky. Na levé straně rovnice roznásobíme kulatou závorku číslem 3. X minus 2x závorka, x plus 3x x je 3x, 3x minus 4 je minus 12, rovná se. Nyní roznásobíme závorku číslem 10. 10x 3 je 30, 10x minus x je minus 10x. Členy v hranaté závorce zjednodušíme, to znamená sečteme výrazy x a 3x. Máme rovnici x minus 2x závorka 4x minus 12 rovná se 30 minus 10x. Nyní roznásobíme závorku číslem minus 2. X minus 2x 4x je minus 8x, minus 2x minus 12 je plus 24 rovná se 30 minus 10x. X minus 8x je minus 7x plus 24 rovná se 30 minus 10x. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice, to znamená k oběma stranám rovnice přičteme 10x. Čísla převedeme na stranu pravou, to znamená od obou stran rovnice odečteme číslo 24. Minus 7x plus 10x je 3x, 24 minus 24 je 0, 30 minus 24 je 6, minus 10 plus 10x je 0. Máme rovnici 3x rovná se 6. Tuto rovnici vydělíme 3 a dostaneme kořen rovnice x rovná se 2. O správnosti řešení se můžeme přesvědčit zkouškou. To znamená, číslo 2 dosadíme do zadání rovnice, nejdříve do levé strany. 2 minus 2x závorka 2 plus 3x závorka 2 minus 4 závorky uzavřít rovná se. 2 minus 4 je minus 2, 3x minus 2 je minus 6. Máme tedy 2 minus 2x závorka 2 minus 6. 2 minus 6 je minus 4, minus 2x minus 4 je 8, 2 plus 8 je 10. Pravá strana rovnice, 10x závorka 3 minus 2 rovná se 3 minus 2 je 1, 10x 1 je 10. Levá strana rovná se pravé straně, to znamená číslo 2 je kořenem této rovnice. Příklad druhý, řešte rovnici. 3x závorka 2 minus x rovná se závorka x minus 3, uzavřít závorku, krát závorka x minus 2, uzavřít závorku, minus závorka, x minus 1, uzavřít závorku na druhou. Závorku na levé straně roznásobíme číslem 3. 3x 2 je 6, 3x minus x je minus 3x rovná se xkrát x je x na druhou, xkrát minus 2 je minus 2x, minus 3x x je minus 3x, minus 3x minus 2 je plus 6. Nyní máme v závorce dvojčlen na druhou, který můžeme umocnit podle uvedeného vzorce. To znamená, dostaneme x na druhou minus 2x plus 1. Levou stranu rovnice opíšeme a pravou zjednodušíme. 6 minus 3x rovná se x na druhou minus 2x minus 3x je minus 5x plus 6.
Nyní máme před závorkou minus, to znamená, každý člen v závorce budeme násobit minus jedničkou. Minus 1 krát x na druhou je minus x na druhou. Minus 1 krát minus 2x je plus 2x. Minus 1 krát 1 je minus 1. Opět budeme zjednodušovat pravou stranu rovnice. 6 minus 3x rovná se x na druhou minus x na druhou je 0. Minus 5x plus 2x je minus 3x. 6 minus 1 je 5. Dostaneme tedy rovnici 6 minus 3x rovná se minus 3x plus 5. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice, to znamená, k oběma stranám rovnice přičteme 3x. Čísla převedeme na stranu pravou, to znamená, od obou stran rovnice odečteme číslo minus 6. Dostaneme rovnici 0x rovná se minus 1. Dosadíme-li za x libovolné reálné číslo, dostaneme rovnost 0 rovná se minus 1. Tato rovnost neplatí, proto nemá daná rovnice žádné řešení. Příklad třetí, řešte rovnici. 1 minus složená závorka, minus 2 krát hranatá závorka, 3x minus 4 krát kulatá závorka, minus 1 minus x uzavřít kulatou i hranatou závorku, plus 4x na druhou uzavřít složenou závorku rovná se 14x plus závorka 3 minus 2x uzavřít závorku krát závorka 3 plus 2x uzavřít závorku. Na levé straně rovnice budeme zjednodušovat výrazy v závorce. Nejdříve roznásobíme kulatou závorku číslem minus 4. Dostaneme 1 minus závorka minus 2 krát závorka 3x minus 4 krát minus 1 je plus 4, minus 1 krát minus x je plus 4x, uzavřít závorku, plus 4x na druhou, uzavřít závorku, rovná se. Na pravé straně rovnice máme součin dvou výrazů, k jejich zjednodušení můžeme použít uvedeného vzorce. Dostaneme tedy 14x plus 3 na druhou je 9, minus 2x to celé na druhou je 4x na druhou. Nyní zjednodušíme výraz v hranaté závorce. 3x plus 4x je 7x. Zbývající členy rovnice opíšeme. Levou stranu rovnice zjednodušíme tak, že kulatou závorku vynásobíme číslem minus 2. Dostaneme tedy 1 minus závorka minus 2 krát 7x je minus 14x, minus 2 krát 4 je minus 8, plus 4x na druhou, uzavřít závorku, rovná se 14x plus 9 minus 4x na druhou. Na levé straně rovnice máme před závorkou minus, to znamená, každý člen v závorce budeme násobit minus jedničkou. Minus 1 krát minus 14x je plus 14x, minus 1 krát minus 8 je plus 8, minus 1 krát 4x na druhou je minus 4x na druhou. Nyní sečteme čísla na levé straně rovnice a dostaneme 1 plus 8 je 9 plus 14x minus 4x na druhou rovná se 14x plus 9 minus 4x na druhou. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice, to znamená, k oběma stranám rovnice přičteme 4x na druhou a odečteme 14x. Čísla převedeme na pravou stranu rovnice, to znamená, od obou stran rovnice odečteme číslo minus 9. Dostaneme rovnici 0x rovná se 0.
Jestliže za x dosadíme libovolné reálné číslo, dostaneme platnou rovnost 0 rovná se 0, to znamená, řešením této rovnice je každé reálné číslo.